Dobrý den. Das ist alles, was ich auf Tschechisch sagen kann. Dobrý den, to je všechno, co můžu, co mám česky říct. Ich freue mich sehr, dass ich eingeladen bin, von Oberammergau bis nach Prag zu kommen, um über Wölfe zu reden. Ich möchte kurz sagen, wer ich bin und welchen Hintergrund und Vergangenheit ich habe. Ich habe Forstwissenschaft studiert. Ich bin dann zum Nationalpark Bayerischer Wald gekommen und war dort zuständig für das Wildtiermanagement. Bei dieser Gelegenheit habe ich Jaroslav Červený kennengelernt, als wir uns über die ersten Luchse besprochen haben, die dort ausgesetzt worden waren. Dann habe ich die Staatsforstverwaltung verlassen und bin einige Jahre lang Redakteur bei einer Jagdzeitung gewesen in Hamburg. Es ist heute die schlechteste Jagdzeitung, die wir in Deutschland haben. Es war damals auch noch nicht gut. Ich habe mich anschließend in der wildbiologischen Forschung mit Rehwild beschäftigt und auch mit Rotwild. Habe in Südtirol, das ist in Norditalien, an einer Jägerschule das Lehrmaterial zusammengestellt und Kurse gehalten. Habe dann 2 Monate lang ein Forschungsprojekt besucht im Yukon, ein Forschungsprojekt an Wölfen. Bin dann ins Wolfsmanagement eingestiegen bei uns in Deutschland, als die ersten Wölfe kamen. Ich bin Jäger seit 55 Jahren. Ich habe 35 Jahre lang Jagdhunde geführt und jetzt bin ich Rentner. Ich bin 78 Jahre alt. Tak moc mě těší, že jsem byl pozvaný sem, abych z Oberammergau přijel do Prahy mluvit tady o vlcích. Rád bych řekl, co mám za sebou, kdo jsem. Studoval jsem lesnictví, potom jsem pracoval v Národním parku Bavorský les, kde jsem se věnoval managementu divoké zvěře. Tam jsem se spoznal s Jaroslavem Červeným, kde jsme spolu studovali první vysazené, do přírody vysazené rysy. Potom jsem přesedla, stala jsem se redaktorem německého mysliveckého časopisu v Hamburku. To je dneska úplně nejhorší myslivecký časopis, který existuje. Potom jsem přesedla začal jsem se věnovat výzkumu divoké zvěře, věnoval jsem se srnčí zvěři a jelení zvěři. Potom jsem se účastnila nějakého projektu v Itálii, tam podrobnosti mi trošku unikly. Potom jsem dělal 2 měsíce vlčí projekt výzkumný v Yukonu v Kanadě. A potom, když jsem se vrátil do Německa, tak od té doby, co vlastně se u nás začaly vyskytovat vlci, tak se věnuji managementu vlků. Jinak jsem myslivec, mám 55 let už myslivecké povolení, věnoval jsem se i výcviku loveckých psů a je mi 78 let. Die Politik wird heute immer stärker von Fakes beherrscht, anstatt von Fakten. Und das ist in der Wolfspolitik genauso. Fakes, anstatt von Fakten beherrscht. Das ist in der Wolfspolitik genauso. Vlčí politika je ovládaná fakes zprávami nebo falešnými zprávami a to samé se děje vlastně i v té normální politice. O tom tady budu mluvit. Und von mir hören Sie die Wahrheit und nur die Wahrheit und nichts als die Wahrheit. A já vám řeknu, jaká je pravda, a ode mě se tu pravdu dozvíte, nic jiného než pravdu a jenom pravdu. Jetzt. Unsere Wölfe leben zu 90% von Schalenwild, also von den wilden Tieren, Rehe, Rotwild oder Dammwild und Sauern. Und Schafe machen nur 1% der Nahrung aus. Tak, naši vlci se z 90% stravují nebo požírají kopytníky, to jsou srnci, to jsou jeleni, můžou to být i danici a divoká prasata. Ovce tvoří jenom 1% z toho, co sežerou. Wölfe sind nicht gefährlich und Problemwölfe sind extrem selten. Vlci nejsou nebezpeční a problémoví vlci jsou naprostou vzácností. Und wir haben kein Hybridenproblem. Unsere Wölfe sind richtige Wölfe und keine Bastarde zwischen Hunden und Wölfen. A naši vlci, nebo nemáme problém s hybridy, naši vlci jsou
ti správní 100% vlci nejsou to žádní bastardi s polní zepsem. Unsere Wölfe kommen aus dem Baltikum. Sie sind zugewandert quer durch Polen nach Westpolen und haben dort und anschließend auch in Deutschland begonnen, eine Population zu bilden. Naši vlci přišli z Pobaltí, přišli přes celé Polsko, dostali se na do západního Polska, potom tam odsud vlastně se rozšiřují do Německa, kde začali nebo založili novou populaci, nebo rozšiřovat svoji populaci. Das ist eine eigenständige Population, die nicht angewiesen ist auf Zuwanderung von anderen Populationen. Deswegen kann sie als eine einzelne, eigene Management-Einheit betrachtet werden. Je to samostatná populace, která není odkázaná na nějaký přísun z dalších populací a proto je možné pro ní nebo považovat ji za jednu managementovou jednotku. Viele Leute glauben nicht, dass Wölfe weit laufen können. Ich zeige Ihnen jetzt einige Bilder von großen Wanderungen von Wölfen nach Deutschland hinein oder aus Deutschland hinaus. Hodně lidí nevěří tomu, že vlk je schopný urazit velké vzdálenosti, tak já vám teď tady ukážu nějaké příklady putování do Německa nebo z Německa. Der Wolf Allen ist im Alter von 11 Monaten in Sachsen mit einem Sender ausgerüstet worden. Und er ist nach Danzig, dann nach Warschau und dann nach Vilnius gelaufen. Und in Weißrussland nach 4 Monaten ist das Signal erstorben. Takže vlk Alan byl opatřen telemetrickým obojkem a v 8 měsících se vydal ze Saska, pak proběhl kolem Danzigu, byl nad Varšavou a po 4 měsících v Bělorusku jeho signál zmizel. 1400 Kilometer in 4 Monaten. Za 4 měsíce urazil 1400 Kilometrů. Eine Wölfin ist in Mecklenburg-Vorpommern telemetriert worden und sie ist in wenigen Monaten bis nach Flandern in Belgien gelaufen. Das sind 700 Kilometer. Jedna vlčice byla opatřena telemetrickým obojkem v Mecklenbursku-Pomořansku a potom byla objevená ve Flandrech v Belgii, což je 700 kilometrů vzdálenost. In Sachsen ist ein Wolf bis nach Potsdam bei Berlin gelaufen und wieder zurück, das in ganz wenigen Wochen, das sind in einer Richtung ungefähr 150 Kilometer. Jeden Vlk urazil cestu ze Saska k Potsdamu a potom zase zpátky během několika málo týdnů. Jedna ta cesta má asi zhruba 1500 kilometrů. Und dann ist ein Wolf aus Slowenien oder Kroatien durch fast ganz Österreich gelaufen, ist nach Verona gekommen in Italien, hat dort eine italienische Wölfin getroffen und sie bilden seit 5 Jahren ein Rudel. Potom víme o vlkovi, který odešel buď to ze Slovenska nebo z Chorvatska, proběhl Rakouskem, dostal se do Itálie za Veronu, tam se seznámil s nějakou místní vlčicí a už 5 let tam tvoří smečku. Und im Bereich Schumacher und Bayerischer Wald, in diesen beiden Nationalparken, gibt es ein Rudel, das besteht aus einer sächsischen Wölfin und einem italienischen Rüden. V oblasti Šumavy a Národního parku Bavorský les je pár, který, jak je tam napsáno, Ital potkal Sasku, takže je to vlčice ze Saska a vlk z té alpské populace. Es wird nicht mehr lange dauern, dann werden die vielen Populationen, die wir in Mitteleuropa haben, sich zusammengeschlossen haben, mehr oder weniger eng, und dann wird das gesamte Populationskonzept vielleicht neu organisiert werden. Nebude to trvat úplně dlouho a všechny ty populace v Evropě se vlastně propojí více nebo méně hustě a je možné, že potom celý ten koncept populací bude muset být přepracován. Gesa Kluth hat schon gesagt, wie wichtig das Monitoring ist. Überall dort, wo Wölfe auftauchen, müssen wir ein gutes Monitoring haben, weil das die Grundlage ist, mit den Konflikten, die die Wölfe schaffen werden, besser umgehen können. Beim Monitoring haben wir es mit Spuren zu tun, wir haben es mit Kameras zu tun, die Fotos draußen machen, also automatische Kameras.
Wir können Losung einsammeln, um nicht nur die festzustellen, ob ein Wolf da ist, sondern wenn wir Glück haben, können wir dort auch genetische Analysen machen und wir können die Nahrung feststellen. Und wenn wir wieder mehr Telemetrie benutzen können, dann werden wir noch sehr viel mehr über die Wölfe erfahren können. Tak Geza už to tady zmínila, jak důležitý je monitoring. Je potřeba, aby ve všech oblastech, kde se vlk vyskytuje, aby tam fungoval dobrý nebo kvalitní monitoring, protože já ho považuji za základnu pro nějaké budoucí nebo pro řešení případných konfliktů, které by mohly vzniknout. Monitoringu můžeme sledovat a sbírat stopy, můžeme používat fotopasti, takže máme fotografie, můžeme sbírat vlčí trus. Můžeme zjistit, jestli se ten vlk v té oblasti vůbec vyskytuje, ale můžeme dělat i genetické analýzy. Můžeme se dozvědět i, co vlastně vlci jedí. A když budeme používat ještě víc telemetrie, telemetrických obojků, budeme mít ještě více informací. Weil ich mich so viel beschäftigt habe in meinem Leben mit Hirschen und Rehen und mit Wildschweinen und mit anderen Wildtieren, kann ich sagen, wir haben wahrscheinlich keine große Säugetierart in Deutschland, über die wir besser Bescheid wissen als die Wölfe. Und das liegt daran, dass man von Anfang an ein intensives Monitoring betrieben hat. Můžu to říct, protože jsem se celý život zabýval, nebo hodně jsem se zabýval jeleny, zabýval jsem se srnčí zvěří a divokými prasaty. A můžu říct, že zřejmě nemáme v Německu nějakého jiného savce, o kterém bychom toho věděli tolik jako o vlkovi, protože o vlkovi, nebo vlk je už od začátku, co se u nás vyskytuje, má výborný monitoring. Die Spur ist von einem Wolf, der mich in der Nähe von meinem Heimatort Oberammergau besucht hat. Ich bin hunderte von Kilometern entfernt von den nächsten Wölfen. Das war ein glücklicher Ausnahmefall. Tady je stopa, která se vyskytuje nedaleko Oberammergau, kde žiju. Já vlastně bydlím nějaká první smečka je několik set kilometrů vzdálená od místa, kde žiju. Tadyhle to byla výjimka, že nás tam navštívil vlk. So sieht die Verteilung der Wölfe derzeit in Nordostdeutschland aus. Es sind noch 2 oder 3 Rudel weiter im Süden, die habe ich nicht abgebildet, weil das vom Format her nicht passt. Tak, takhle vypadá rozdělení smeček v severovýchodním Německu. Chybí mi tam ještě 2 v té jižní části, ale ta už se mi tam nevešla na mapu. Die dunklen Kreise, solche hier oder diese hier, oder diese hier sind Wolfsrudel. Ty tmavé kroužky jsou smečky. Diese hellgrauen sind Wolfspaare, die haben noch keine Welpen. Ty světle šedé, to jsou vlčí páry, které ještě neměly štěňata. Und die weißen Einzelkreise, die weißen Kreise sind Einzelwölfe, die bestätigt sind. A ty bílé kroužky jsou potvrzení jednotlivci. Wir haben mit Sicherheit wesentlich mehr Einzelwölfe, als sie auf der Karte zu sehen sind, weil man Einzelwölfe nicht bestätigen kann, denn sie sind ständig auf der Wanderschaft und sie bleiben ja nicht an einem Ort. Máme určitě mnohem víc jednotlivců procházejících. Je těžké je vlastně jakoby nějak potvrdit, protože jsou stále v pohybu a hůře se identifikují. Und Sie wissen, die Entwicklung hat hier begonnen. Dort gibt es die meisten Wölfe. Und die Wölfe breiten sich hauptsächlich in nordwestliche Richtung aus, vielleicht weil wir hier ein stark agrar geprägtes Gebiet haben. Takže jak víte, tak ten vlčí nebo to vlčí rozšiřování začalo tady vpravo dole. Vlci se rozšiřují zejména tím severozápadním směrem. Jedním z důvodů může být to, že tam je velmi jakoby zemědělská krajina, převážně zemědělská krajina. So sieht die Populationsentwicklung seit dem Jahr 2000 aus. Die roten Säulen sind die Rudel und die orangenen Säulen sind territoriale Paare, die noch keine Welpen haben. Takhle vypadá vlastně nárůst nebo vývoj té populace. Ten červený sloupec je počet smeček, ten oranžový to jsou teritoriální jednotlivci. Jetzt in diesem Monat haben wir ungefähr 100 Wolfsrudel in Deutschland plus territoriale Paare plus Einzelwölfe. Tak, tenhle měsíc máme v Německu asi 100 smeček
plus territoriálních párů plus territoriálních jednotlivců. Die Leute fragen sich, wo wird das hinführen? Lidé se ptají, kam to povede. Sie fragen sich, wie viele Wölfe haben in Deutschland Platz? Kladou si otázku, kolik vlků se vejde do Německa. Dazu ist ein Habitatmodell gemacht worden, das aus Polen stammt und auf Deutschland angepasst wurde. Und es zeigt, dass sich Wölfe ungefähr folgendermaßen entwickeln könnten. Deutschland hätte Platz für ungefähr 440 Rudel, vielleicht aber auch 400, vielleicht auch 500. Das ist nicht präzise, das ist nur eine vorsichtige Schätzung. Na základě habitatového modelu, který byl převzaný z Polska a byl přizpůsobený německým podmínkám, byl vytvořen tadyhle ten model nebo jakoby prognóza, která říká, že v Německo může mít prostor zhruba pro 440 smeček, ale může to být taky 400 nebo to může být 500, není to úplně precizní. Wenn ganz Deutschland von territorialen Rudeln besetzt wäre, dann heißt es, nur etwa ein Drittel des Landes wäre von Rudeln besetzt, die anderen zwei Drittel wären Wolfsdurchgangsland. Pokud by bylo celé Německo obsazeno teritoriálními vlky, znamenalo by to, že by byla obsazena pouze jedna třetina té plochy, dvě třetiny by tvořily prostor, kterým ty vlci procházejí. Wölfe, habe ich gesagt, sind nicht gefährlich. Jak už jsem říkal, vlci nejsou nebezpeční. Es gibt trotzdem gelegentlich Unfälle, das heißt, die Gefährlichkeit ist nicht null, sondern ein bisschen mehr als null. Aber mehr ist es auch nicht. Může příležitostně k něčemu dojít, to znamená, že ta nebezpečnost není úplně nulová, ale je trošičku nad nulou. Hier sehen Sie ein Bild aus Kanada. Hier ist ein Wolf, hier ist noch ein Wolf. Es sind zwei aggressive Wölfe, die einen Studenten getötet und aufgefressen haben. Es waren an den Menschen gewöhnte Wölfe, sie waren gefüttert worden und der Campingplatz dort ist aufgelöst worden. Im Winter ist der Student dorthin gekommen, war ganz alleine und die Wölfe waren gewöhnt, dass sie Futter bekommen. Sie haben diesen Mann angegriffen, getötet und aufgefressen. Dann haben wir einen Obrázek z Kanady. Tam je před tím člověkem jeden vlk, tady vpravo je další vlk, takže jsou tam na obrázku dva agresivní vlci. Tihle ti agresivní vlci napadli studenta v Kanadě a zabili ho. Byli to vlci, kteří byli zvyklí na lidi, kteří byli krmeni lidma. Bylo to na místě, kde se nachází kempikové místo, které se na zimu opouští, rozpouští a on tam v zimě přišel a protože oni si mysleli, doufali, že zase dostanou nažrat, tak ho napadli a zabili. Ich nenne diesen Fall deswegen, weil ich alle diese Fälle, wenn es die gibt, auch nenne, damit mir nicht vorgeworfen wird, wir bagatellisieren und verharmlosen die Wölfe. Já tady ten případ zmiňu schválně, zmiňu vlastně všechny případy, když k něčemu dojde, mluvím o tom, aby mi nebylo předhazováno, že o tom nemluvím, nebo že to bagatelizuji, že to zjednodušuji. In Nordamerika und Kanada gibt es ungefähr 60.000 bis 70.000 Wölfe. Und dort gab es in den letzten 40 Jahren zwei tödliche Unfälle. Für 60.000 bis 70.000 Wölfe, 30 bis 40 Jahre und zwei tödliche Unfälle. V severní Americe a v Kanadě se nachází 60 až 70 tisíc vlků a za posledních 30 až 40 let tam došlo ke dvěma smrtelným napadením vlky. Jedes Jahr werden in Nordamerika, allein in Nordamerika, von Weißwedelhirschen mehrere Jäger totgeschlagen. Každý rok se v severní Americe dojde k tomu, že dojde k zabití myslivci nějakým bílým jelenem. Teď. Jelenem bylo ocasím. Also Jäger, Sie müssen aufpassen, weil es gibt den, ich glaube, in Tschechien auch schon Weißwedelhirsche. Takže myslivci, dávejte si v lese pozor, myslím, že už se vyskytuje i v Čechách. Jelen bylo ocasím.
Noch mehr Menschen werden in Nordamerika und Kanada getötet durch Elche und durch Wapitis. Ještě víc lidí zabije ročně v Kanadě a v Severní Americe los. Wapiti jelen a to druhý. Jo, to je to samý. Tak, jelenem Wapiti. In Europa gibt es derzeit etwa 15.000 Wölfe und in den letzten 40 Jahren ist nichts passiert. V Evropě je více než 15 000 vlků a za posledních více než 40 let se nic nestalo. Nic. Wölfe bei uns sind alle an Menschen gewöhnt, deswegen, weil sie überall Menschen begegnen. Wir haben keine Landschaft in Europa, die frei ist von Menschen, wo Wölfe leben können, ohne dass sie Menschen begegnen. Vlci, kteří tady s námi v Evropě žijí, tak jsou na nás zvyklí, protože se s námi setkávají. V Evropě neexistuje žádné místo, které by bylo, na kterém by se nevyskytovali lidi, na kterém by vlci mohli žít, aniž by nás potkávali. Wölfe sind dann gefährlich, wenn sie durch Futter an Menschen enger gewöhnt sind, wenn sie den Menschen nachlaufen in der Erwartung, dass sie Futter bekommen. Wir haben einen solchen einzigen Fall in Deutschland in 300 Rudeljahren gehabt. Einen. Vlci můžou být, nebo jsou nebezpeční, když je člověk navykne na to, že je krmí a potom vlastně v té naději, že od něj něco dostanou, tak mohou být nebezpeční. My jsme během nebo za posledních 300 smečko let měli jeden takový případ v Německu. Der Wolf ist schließlich getötet worden, aber nicht, weil Menschen angegriffen hat, sondern weil einen Hund gebissen hat. Menschen hat niemals etwas getan. Ten vlk byl potom usmrcen, ale ne proto, že by něco udělal nějakému člověku, ale protože napadl psa. Und es ist richtig, solche Wölfe, die sich so benehmen, rasch zu eliminieren, weil man es der Bevölkerung nicht zumuten sollte, dass ihre Gesundheit irgendwie ausgespielt wird gegen die Erhaltung von Wölfen. A tak je to správně, aby takovýhle vlci byli odstraňováni nebo rychle odstraňováni, protože to nemůžeme jakoby riskovat, že by zdraví obyvatelstva bylo kvůli takovýmhle vlkům dáváno v šanc. Sehr oft wird bei uns diskutiert, ob der Wolf ins Jagdrecht genommen werden sollte und dazu gibt es zwei Antworten. U nás se diskutuje o tom, jestli by vlk měl být vložen do mysliveckého práva. Na to mám dvě odpovědi. Unser größtes Problem mit den Wölfen sind die Weidetiere, aber die Bejagung von Wölfen hilft überhaupt nicht dabei, Weidetiere gegen Wölfe zu schützen. Es ist egal, ob sie in einem Gebiet 50 oder 20 Wölfe haben. 20 Wölfe können das gleiche Desaster anrichten wie 50. Also hilft Bejagung nichts. Tak ta největší problém, který vlci způsobují, je problém s hospodářskými zvířaty. Tam by nějaké vlastně lovení vlků vůbec k ničemu nepomohlo, protože je úplně jedno, jestli je vlků 20 nebo 200. Jenom těch 20 vlků může způsobit úplně stejné škody, jako když jich bude 200. To znamená, lovení nepomůže, nevyřeší problém s napadáním hospodářských zvířat. Und die Wildbestände zu schützen gegen die Wölfe ist aus der deutschen Sicht völlig sinnlos, weil wir mehr Wild haben, als wir haben wollen. Wir haben sehr hohe Wildbestände seit über 100 Jahren. Sie machen große Schäden bei uns in den Wäldern. Und wenn uns die Wölfe dabei helfen würden, die Wildbestände zu senken, wäre das für den Wald nur ein Vorteil. Lovit vlky kvůli tomu, aby jsme ochránili stavy divoké zvěře, je u nás naprosto nesmyslné, protože v Německu máme víc zvěře v lesích, než chceme. Už stovky let nám tam způsobují obrovské škody. A pokud by nám vlci pomohli s redukcí zvěře v lesích a tím by pomohli lesu, tak bychom byli jenom rádi. Wir haben so viel Schalenwild, dass Jäger und Wölfe sich die Beute teilen können und beide kommen auf ihre Kosten. Máme tolik kopytníků, že si myslivci nebo lovci mohou kořist s vlkem úplně v klidu dělit a dostane se dostatek na všechny. Die Sorgen der Jäger sind sehr vielfältig. Sie haben Angst, dass sie weniger Beute machen können. Sie haben Angst, dass das Wild scheu wird.
Sie glauben, dass mehr Wildschäden entstehen könnten, wenn die Wölfe kommen. Sie glauben, dass man eine Winterfütterung und gar die Wintergatter nicht mehr betreiben kann. Und Sie glauben, dass Ihre Jagdhunde von den Wölfen getötet werden. Tak, myslivci nebo starosti nebo obavy myslivců jsou velmi pestré. Bojí se toho, že bude méně kusů na ulovení, že se divoká zvěř stane více opatrnou, že bude víc škod způsobených divokou zvěří, že nebude možné vlastně přikrmovat v zimě nebo zahánět je do zimních ohrad a že budou zabíjeni lovečtí psy. Wie viele Tiere nehmen die Wölfe den Jägern weg? Das ist die Kernfrage für viele Jäger. Zásadní otázka pro většinu myslivců je, kolik zvířat vlk myslivcům sebere. Ein Wolf braucht am Tag 2 Kilo Fleisch, dann ist er satt. Vlk potřebuje denně 2 kila masa a tím se nasytí. Wir können unterstellen, dass er 3 Kilo lebende Beute macht, um 2 Kilo Fleisch zu bekommen. 1 Kilo bleibt dann übrig, Fell, grobe Knochen und so weiter. Aha, můžeme si představit, že uloví 3 kila živého masa a ten zbytek vlastně na ty 2 kila zůstane pro ty kosti a to všechno ostatní tam zůstane. Die Beute, die die Wölfe bei uns in Deutschland machen, sind meistens kleine Tiere, Rehe, Hirschkälber, kleine Frischlinge. Von all diesen Tieren bleibt sehr wenig übrig und deswegen finden wir draußen ganz wenige Reste von Wolfsmahlzeiten. Mhm. U nás se vlci živí hlavně malými zvířaty, jsou to srnci, jsou to jelení mláďata, jsou to čerstvá narozená zvířata a proto z nich málo nacházíme málo zbytků vlastně v lese. Also sie packen nicht die großen 14 Enter. Takže 14 14 čtveráky nežerou. Wir haben sehr viele Nahrungsanalysen an den Wölfen bereits durchführen lassen von Studenten und von Doktoranden und so weiter. Ich werde sie mit diesen Zahlen nicht quälen. Máme k dispozici hodně analýz, dělají to i studenti, nebudu vás tady těmi čísly teď úplně trápit. Aber einige charakteristische Dinge fallen auf, egal wo sie sind, ob das ein Gebiet ist mit viel Rotwild oder mit viel Dammwild. Die Rehe sind in Deutschland für die Wölfe die Hauptbeute. Sie machen etwa die Hälfte der verzehrten Nahrung aus. Ale některé věci tady nápadně vystupují. Je úplně jedno, kde se ty vlci nacházejí, jestli jsou v oblasti, kde převládají daňci nebo nějaká jiná zvěř. Úplně všude, to je to červené číslo, je vidět, že jejich hlavním zdrojem potravy je srnčí zvěř a tvoří asi 50% nebo polovinu toho, co vlk sežere. Das liegt nicht daran, dass Wölfe bei uns Rehspezialisten sind, sondern es liegt daran, dass Rehe insgesamt die größte Biomasse im Vergleich zu den anderen Beutetierarten auf der Fläche darstellen. Tak to důvodem proto není to, že by vlk byl nějaký specialista na srnčí. Důvodem proto je, že srnčí představuje největší biomasu na plochu, která se tam nachází. Es gibt ein paar Spezialitäten, zum Beispiel hier gibt es ein Gebiet bei Geser-Kloth in der Nähe, die Königsbrücker Heide. Dort ist 7% der Nahrung besteht aus Biber. Jsou tady nějaké zvláštnosti, třeba tady v tom sloupci, jak je Köbrück, to je nedaleko tam, jak žije Geza, tak 7% té vlčí potravy tvoří bobr. Also man sieht, Wölfe sind Opportunisten. Das, was am häufigsten angeboten wird, wird von ihnen auch gerne am häufigsten gefressen. Takže je vidět, že vlk je opravdový oportunista. To, co je mu nabízeno v největší míře, tak to také nejvíce žere. Bitte beachten Sie, das ist Biomasse und nicht Tiere. Sie müssen, wenn Sie den Eingriff der Wölfe in den Wildbestand kalkulieren wollen,
die Biomasse auf die Tiere umrechnen. Das heißt, es sind natürlich wesentlich mehr Rehe als 50%, weil die Rehe von den drei Schalenwildarten die kleinsten sind. Mhm. Ty čísla jsou v biomase, není to v počtech kusů, takže kdybyste si to chtěli převádět na stavy zvěře, tak si to musíte přepočítávat, protože srnec vlastně tvoří menší biomasu vzhledem k těm dalším dvěma, třem druhům kopytníků. Wenn wir vergleichen, was die Jäger und was die Wölfe aus einem Wildbestand herausnehmen, dann sehen wir zunächst, ein Wolfsrudel erbeutet ungefähr, das ist eine ganz grobe Schätzung und sie ist überall ein bisschen anders. Circa 350 Rehe, 40 Stück Rotwild, 80 Wildschweine auf 20.000 Hektar oder 200 Quadratkilometer. Když budeme chtít srovnat, co si vezmou myslivci a co si vezmou vlci z nějakého území, je to velmi hrubý odhad, může se nějakým způsobem pohybovat, tak je to 350 srnců, 40 kusů jelení zvěře a 80 kusů divokých prasat na 20 000 hektarů. Wenn Sie nicht in einem Rotwildgebiet, sondern in einem Dammwildgebiet sind, dann sind es vielleicht nicht 40 Stück, dann sind es nicht 40 Stück Rotwild, aber vielleicht 80 Stück Dammwild, weil Dammwild kleinere Tiere sind. Pokud byste se nacházeli v oblasti, kde je to spíš daňčí oblast než jelení oblast, tak tam bude místo těch jelenů třeba 80 kusů daňků, protože daněk je menší než jelen. Und dort, wo keine Wildschweine leben, da werden natürlich auch keine Wildschweine gefressen. A tam, kde nežijí divoká prasata, tak tam je vlk ani nebude žrát. Wenn Sie das vergleichen mit dem, was die Jäger bei uns in Deutschland in solchen Gebieten jedes Jahr erlegen, dann sehen Sie, dass das in Rotwildgebieten etwa 600 Rehe sind, also deutlich mehr als die Wölfe dort erlegen, dass es ungefähr fünfmal so viel Rotwild ist, als die Wölfe erlegen und dass es wesentlich mehr Wildschweine sind, als die Wölfe im gleichen Gebiet erlegen. Tak, když si srovnáme stejně velké území, kde je převážně jelení zvěř a kolik tam toho uloví myslivci za rok, tak je to 600 srnců, potom asi pětkrát více jelenů než ten vlk, takže 200 kusů a 400, což je mnohem více kusů divokých prasat než vlk. Schreiben Sie die Zahlen nicht auf. Das sind ganz grobe Schätzungen. Sie dürfen das nicht auf die Goldwaage legen. Hrubé odhady, nemůžete za to dát ruku do ohně. Die Botschaft, die sich daraus ergibt, heißt, die Förster werden von den Wölfen nicht besonders stark unterstützt, wenn es darum geht, Wildbestände zu kontrollieren. To, co jsem tím chtěl říct, je to, že vlci vlastně lesníkům nebo myslivcům moc nepomáhají v redukování počtu divoké zvěře. Und die Jäger brauchen keine Sorge zu haben, dass ihnen die Wölfe die Beute wegnehmen. A myslivci se proto nemusí bát, že by jim vlci sebrali kořist. Ich habe einmal konkret nachgeschaut, wie es denn in Ostsachsen mit Jägern und Wölfen ist. Wir haben in Ostsachsen die höchste Wolfsdichte in ganz Deutschland. Chtěl jsem se podívat, jak to vypadá ve východním Sasku, protože tam je největší hustota vlků v celém Německu. Und dort gibt es nun die Wölfe seit dem Jahr 2000 und da zeigt sich bei den Jagdstrecken Folgendes. Das sind die Jagdstrecken, du weißt doch, was Jagdstrecke ist? Ja, die Jagdstrecke von Rotwild seit dem Jahr 2008 bis zum Jahr 2018. Sie ist praktisch gleich geblieben, obwohl die Wölfe in diesem Zeitraum von 5 auf 18 Rudel zugenommen haben. Takže vlci jsou tam od roku 2000 a tady vlastně na tom grafu ukazuju množství ulovené červené zvěře od roku 2008 do roku 2017. Je to skoro stejné, ačkoliv tam počet smeček se zvýšil. Bitte? 18 rudel. Se zvýšil na 18 smeček. Beim Rehwild sieht es genauso aus. Es ist praktisch keine Veränderung der Jagdbeute bei den Jägern festgestellt worden.
Vypadá to úplně stejně u srnčí zvěře. Myslivci nebyli nebo nemohli zjistit nějaký velký rozdíl v množství ulovené zvěře. Das sind keine Zahlen von den Naturschützern und von den Wolfschützern, sondern es sind die Zahlen, die die Jäger selbst melden. Und trotzdem behaupten viele Jäger, wir haben kein Wild mehr. To nejsou čísla, která by dodali nějaké ochranářské spolky nebo nějaký ochranáři přírody. To jsou čísla, která dodávají sami myslivci a i přesto si stěžují, že nemají dostatek divoké zvěře. Mufflung wird von den Wölfen wahrscheinlich eliminiert. Mufflungs haben ganz wenig Chancen, Wölfen zu entkommen. Die Mufflungs bei uns leben in falschen Lebensräumen. Ihnen wachsen die Schalen aus. Sie können nicht flüchten. Sie haben Entzündungen und Erkrankungen. Sie sind eine leichte Beute für Wölfe. Und die Wölfe sind ein ökologischer Korrekturfaktor für den Fehler, den wir gemacht haben, indem wir Mufflungs aus den mediterranen Gebieten bei uns eingebürgert haben. Tak mufloní populace bude vlky pravděpodobně eliminována. Muflon má relativně nízké šance tomu vlkovi uprchnout. Jsou tam nějaké problémy s těmi kopítky, že jim to nějak zarůstá. Žijí vlastně ve špatném biotopu sami pro sebe, jsou skutečně lehkou kořistí a vlk tady funguje jako jakýsi korektor nebo korekční faktor toho, co my jsme udělali špatně, že jsme přitáhli muflona ze Středozemí někam, kam nepatří. Und damit produziert offensichtlich mehr Zuwachs als Jäger und Wölfe in diesem Gebiet herausnehmen. A Danici mají zřejmě mnohem větší počet mladých než vlk myslivci jsou schopni ulovit. Wildschweine machen was sie wollen. Wölfe haben keine Chance eine Wildschweinzunahme zu verhindern oder auch nur zu bremsen. Co se týče divokých prasat, tak můžete dělat, co chcete, ale vlci prostě nemají šanci nějak tuhletu populaci ovlivnit. Dann fragt man sich, wie kommt es, dass zu den Jägern ein zweiter Jäger dazukommt und trotzdem bleibt die Ausbeute aus dem Land gleich? A myslivci si se ptají, jak je to možné, že vlastně již stávajícím myslivcům se přidá nějaký další lovec a pořád je to množství ulovené zvěře stejné. Stellen wir uns eine Situation ohne Wölfe vor und dann wollen wir in diesen Gebieten nachhaltig jagen. Das heißt, wir wollen jedes Jahr den Nettozuwachs der Population von Rehen oder Rothirschen oder Dammhirschen erbeuten, in die Pfanne legen und nächstes Jahr sind es dann wieder gleich viele. Takže si představíme situaci, kde budeme v nějaké honitbě chtít udržitelně lovit a každý rok vlastně ulovíme ten neto přírůstek té zvěře a to samé budeme potom moct dělat další rok. Sie haben also einen Bestand, das ist wie das Kapital, das Sie auf der Bank haben. Es gibt Zinsen. Die Zinsen nehmen Sie weg. Im nächsten Jahr ist das Kapital wieder das gleiche. Sie nehmen wieder die Zinsen. Sie haben im nächsten Jahr wieder das gleiche Kapital. Wenn Sie das richtig machen, haben Sie auf die Jagd übertragen nachhaltige Jagd. Můžeme si to představit, jako když máme nějaký vklad v bance, ten spodní bod na té lince, to je ten kapitál a když to roste nahoru, tak to jsou ty úroky. Když každý rok ty úroky seberete, tak zase zůstanete na té původní výši toho kapitálu. Když to uděláte 3 roky po sobě, tak to tak bude a to je vlastně to, co v terminologii lovu je udržitelný lov. Wenn nun Wölfe dazukommen und sie ändern ihre Jagd überhaupt nicht, dann muss ihr Kapital auf der Bank abnehmen, denn sie nehmen ihre Zinsen weg und ein zweiter Mensch nimmt noch mal Zinsen weg, dann muss das Kapital absinken. Mit dem Wildbestand ist es genauso. Tak, pokud k tomu se přidá vlk a on vám vlastně z té výše toho kapitálu bude také ubírat úroky na jeho straně, tak to není možné jinak než tak, že ta výše toho kapitálu bude klesat. In den meisten Fällen in Deutschland haben wir es aber umgekehrt, nämlich wir haben einen hohen Wildbestand, er ist höher, als er von den Jägern eingeschätzt wird. Also da liegt verstecktes Kapital auf der Bank. Wenn jetzt die Wölfe dazukommen, dann können sie von dieser schwarzen Kasse
gut leben, ohne dass es der Jäger merkt. Ve většině případů, ale v Německu je to obráceně, máme vlastně vyšší stavy divoké zvěře, než myslivci udávají. A když ten vlk přijde a vlastně bere si ty svoje úroky, ale nemění se ta výše toho kapitálu, tak to znamená, že vlastně čerpá z toho černého fondu, o kterém myslivci třeba ani nevědí. Vielleicht helfen uns die Wölfe aus dieser roten Situation in die Richtung der grünen Situation zu kommen. Das wäre für die Wölfe prima und für die Jäger auch. Sie hätten nach wie vor genügend Beute und für den Wald wäre es eine Verbesserung. Je možné, že nám vlci pomůžou vlastně tady z té červené situace se dostat do té zelené, což by bylo pro vlka fajn, pro myslivce by to bylo také dobré, měli by dostatečné množství ulovených zvířat a pro les by to bylo také přínosné. Vielleicht ist das Ganze naiv, aber das Prinzip stimmt und wenn wir Glück haben, können Wölfe und Jäger sehr gut miteinander leben. Možná je to naivní pohled, ale ten princip funguje nebo je založený na správných faktech a Bitte? Ich habe gefragt, ob ich noch Zeit habe. Nein, vorher. Also bitte mal fünf Minuten. Fünf Minuten, okay, die fünf Minuten, da schaffe ich das. Ich möchte Ihnen noch zwei Aspekte sagen. Eine hier aus Yellowstone. Yellowstone ist ein sehr schönes Beispiel, um zu zeigen, dass Wölfe die Bemühungen der Jäger sehr gut unterstützen können. Chtěl bych tady ještě ukázat, mám posledních pět minut, ještě dvě věci. Chtěl bych ukázat situaci v Yellowstoneu, která nám může, nebo dokazuje to, že vlci mohou krásně podpořit snahy myslivců. Aus dem Nationalpark Yellowstone wandern in strengen Wintern die Wapitis aus dem Nationalpark hinaus und sie können dann draußen bejagt werden. Tak z toho Národního parku Yellowstone odcházejí v tuhých zimách jeleni vapiti a mohou být potom loveni za hranicemi parku. Dies ist die Altersverteilung der weiblichen Wapitis, die von den Jägern erlegt werden. Es werden sehr viele mittelalte Tiere geschossen, also in der höchsten, also das sind Tiere von sehr hoher Vitalität und die Alten und die Kranken, von denen bekommt man sehr viel weniger. Tady na tom, ten zelený graf vlastně ukazuje složení těch jeleních samic, které střílejí myslivci. Je vidět, že tam jich je hodně stříleno v tom středním věku a potom ty slabé a staré, nebo ty staré a slabé, je vidět, že tam je těch úlovků nejméně. Die Altersverteilung der Wapitis, die von den Wölfen im Park erlegt wird, sieht genau verkehrt herum aus. Sie lassen die mittelalten und jüngeren Tiere weitestgehend unberührt und greifen zu bei denen, die älter werden als 11 bis zu 18, 19, 20 Jahren. Das sind Tiere, für die Population nicht mehr wichtig sind. Die sind schwach, die sind krank. Die stehen kurz vor dem Sterben und produzieren eigentlich keinen Nachwuchs mehr. Ta křivka u té kořisti vlka vypadá úplně jinak. Je vidět, že v tom středním věku je tam těch úlovků naprosto minimálně a vlci se soustředí potom na zvířata od věku 11 let. To znamená, že vlastně zejména loví ty staré a slabé i nemocné, které už vlastně nehrají žádnou roli v reprodukci té populace. Diese Kurve hier ist für jeden Jäger, der verantwortungsvoll jagt, ein Ideal, was er gerne erreichen möchte. Aber meistens schaffen wir nur das, weil wir nicht in der Lage sind, die Tiere so genau draußen zu identifizieren, dass wir die richtigen erschießen. Tady ta křivka, kterou tam dělá ten vlk, tak ta je určitě pro každého myslivce, který chce lovit nebo udržovat ten les zodpovědně nějakým ideálem, který ale nejsme schopni dosáhnout, na rozdíl od vlka, protože neumíme ta zvířata v té přírodě tak dobře identifikovat. Dass das Wild sein Verhalten ändert, ist eine andere Angelegenheit, die den Jägern Sorge macht. Ich springe über diese Folie hinweg, weil ich nicht mehr so viel Zeit habe. Že zvěř v lesích se začne chovat jinak, to je další obava, kterou myslivci mají. Já to přeskočím, protože už nemám tolik času.
In Schumauer und im Bayerischen, im Nationalpark Bayerischer Wald sperren wir das Rotwild im Winter in Wintergatter ein, um es dort zu füttern. Tak na Šumavě a i v Národním parku Bavorský les dáváme jeleny na zimu do přezimovacích obůrek, aby jsme je tam krmili. Ich habe selber an dieser Entwicklung damals, als ich im Nationalpark Bayerischer Wald war, nicht bloß teilgenommen, sondern ich habe sogar selber Wintergatter gebaut. Tak já jsem se sám na tom nejenom podílel vlastně tady na tom opatření, ale já jsem dokonce ty obůrky vlastnoručně stavěl. Mir schmeckt dieses Konzept nicht, denn warum sperren wir Wildtiere ein halbes Leben ein? Ich finde, das widerspricht dem Charakter von Wildtieren und wir sollten uns von den Wintergattern wieder trennen. Mě tadyhle ten koncept nevoní, nechutná, nechápu, proč vlastně bychom měli na polovinu života tady tu zvěř, která má žít divoce, někam zavírat. Myslím si, že to odporuje tomu, jak mají ta zvířata žít a jsem proto, aby jsme tenhle koncept opustili. Es kann sein, dass uns die Wölfe mit der Nase auf dieses Problem stoßen. Sie tun das auch in vielen anderen Bereichen. Sie stoßen uns mit der Nase auf Probleme, die mit den Wölfen gar nichts zu tun haben, sondern die nur einen eigentümlichen, merkwürdigen Umgang mit Natur bedeuten. Je možné, že nám vlastně tady vlci pomůžou nějakým způsobem, možná nás nějak upozorní na to, že se tady v té oblasti děje něco špatně, že vlastně upozorňují nám problémy i v jiných oblastech, které vlastně s vlky třeba ani nesouvisí, že nás vždycky upozorní na to, že někde děláme něco tak, jak to přírodně nemá smysl. Für mich persönlich ist der Wolf der große Augenöffner. Pro mě osobně je vlk někdo, kdo mi neustále otvírá oči. Ich blicke zurück auf 300 Rudeljahre. Es ist kein Mensch zu Schaden gekommen. Es sind zwei Fälle von Bastardisierung, Wolf-Hund, passiert und sofort erkannt worden. Es sind etwa 4.500 Nutztiere gerissen und entschädigt worden. Es sind in den Wolfsgebieten die Schalenwildbestände nicht eingebrochen, nur die Mufflungbestände, und das ist eine ökologische Korrektur. Es ist kein Jagdhund, kein einziger Jagdhund von Wölfen in Deutschland getötet oder verletzt worden während des Jagdbetriebes. Diese Daten habe ich von der Dokumentations- und Beratungsstelle des Bundeswolf, wie Gesa Kloth auch. Und wenn Sie eine lockere Literatur haben wollen und wenn dieses Informationsbedürfnis befriedigt werden soll, was vorhin in der Zwischenfrage angeklungen ist, dafür habe ich eine Wolfsite, Forum Isegrim. Sie heißt Wölfe in Deutschland. Wenn Sie der deutschen Sprache mächtig sind, können Sie dort herumlesen. Tak když se ohlédnu na zpět na těch 300 smečko roků v Německu, tak to vypadá tak, ta statistika, že žádný člověk, nedošlo k žádnému poškození žádného člověka. Měli jsme dva příklady hybridizace, které byly okamžitě rozpoznány a vyřešeny. Došlo k zabití, usmrcení nebo zranění 4,5 tisíce hospodářských zvířat, které byly ale i odškodněny. Tam, kde se, nebo ve vlčích oblastech, se nezhroutil počet zvěře v lesích. Ty počty muflonů ale zřejmě budou naprosto eliminovány. Tam Ulrich poznamenal, že to je ekologická korektura. Nedošlo ke zranění žádného loveckého psa, a to bylo během lovu prostě za provozu. A tohle to jsou data, která dává k dispozici německé ministerstvo životního prostředí. Tadyhle to je vlastně ta webová stránka a na ní, pokud ovládáte němčinu, protože to zaznělo i po té minulé přednášce, tam můžete uspokojit svoji potřebu po informacích. Das ist die letzte Frage und das ist auch ein Bekenntnis von mir persönlich, das werde ich immer gefragt nach meinen Vorträgen, brauchen wir den Wolf? Und die Antwort ist ganz einfach, wir brauchen den Wolf nicht. Wir brauchen auch keinen Auerhahn
Und wir brauchen auch keine Rothirsche, wir brauchen auch ganz wenige wilde Tiere, aber ohne diese Tiere wäre die Welt arm und in einer armen Welt möchte ich nicht leben. Tak, mám tady na konci takovou provokativní otázku, která zní, potřebujeme vlka? Odpověď je, že vlka nepotřebujeme, můžeme, ale stejně tak nepotřebujeme ani jeleny, ani aurhán, někdo mi pomůže. Tetřevy, děkuju. Ani žádná jiná zvířata, ale les by bez nich byl chudší. Děkuji.